Tak já se rovnou zeptám, konkrétně jak si myslíte, že je velký český rozpočet zhruba, jak je velký? To přesně ne, měl bych to vidět, jo, ale je to hodně přes 1000 miliard. Takže přes bilion teda. No, přes bilion. Je to 1,2 bilionu, takže jste kousek od toho. A další věc, jak myslíte, že je vysoká česká minimální mzda v České republice? Česká minimální mzda, já nevím, má být, je 8,5 tisíce, má být nějakých 9 tisíc, jestli bude. Jakože ji zvýšíte teda? Měla by se zvýšit o 500 korun. Ta vláda ji teď nějaký způsob schválila, to navyšování tam mělo být. Kolik myslíte, že je v Česku cizinců v České republice? Těch registrovaných, kteří tady mají buď trvalý pobyt nebo jiný druh pobytu? Oficiálně nebo neoficiálně? Oficiálně, no. Kolik myslíte, že je 300 tisíc. Zhruba 400 tisíc to je. A kolik myslíte, že jich neoficiálně tady už o tom tak mluví? Já si myslím jednou tolik. No, takže další 400 tisíc je tady neoficiálně. No, já jsem říkal 200, 300, nějaký 600 dohromady. Kolik myslíte, to je taková už trochu kuriozní otázka, ale kolik myslíte, že má česká armáda tanků? Myslím, že jsi slyšel to číslo mezi 60 až 100. Oficiálně je 130, ale je to zhruba taky poměrně málo. Občas nebo pravidelně se na evropské úrovni potkávají český premiér a hlavy států nějakého orgánu Evropské unie. Víte, jak se jmenuje? Když byste byl poslanec, tak třeba budete ho kontrolovat v různých výborech ve sněmovně. Evropský parlament, to znamená, je to pod Bruselem, to je ty věci. Tak samozřejmě máme tu naši čtyřku vyšehradskou, kterou se scházejí uvnitř té unie. Tak myslíte, že premiéři se potkávají v Evropském parlamentu? V Evropském parlamentu ne, ale je vždycky, jak se tomu říká přesně. Jo, mě napadá ten výraz, vždycky je svolána to nejvyšší jednání těch premiérů, svolává to vlastně Brusel. Já nevím, jak se to Je to Evropská rada. Je to Evropská rada. Další otázka, když byste byl poslanec, tak byste rozhodoval, když by se to stalo o válečném stavu, kdyby Česká republika chtěla někomu vyhlásit válku. A chci zeptat, zdali víte, jakým způsobem, co se musí stát, aby to mohlo být rozhodnuto? Jak se vyhlašuje válečný stav v Česku? To vám k tomu přesně neřeknu, protože mě ty věci příliš nezajímají. Spíš z pohledu toho, že já nemám rád násilí, že si válku nepřipouštím. To chápu, ale když byste byl poslanec, tak bohužel je stále možný, že válečný stav by Česká republika válečný stav nejvyšší vrchního velitele je prezident samozřejmě a potom je ta rada bezpečnosti nebo Národní rada bezpečnosti. Bezpečnostní rada státu to je, ale ta ho nevyhlašuje, ta nevyhlašuje válečný stav. A kde myslíte, že to teda je? Prezident? Já si myslím, že ne. Já si myslím, že to musí projít přes parlament. A jak se v něm, je to tak, je to v parlamentu, a jak myslíte, že se v něm hlasuje o tom? Že to je docela důležitý, nebo myslíte, že to je důležitý to vědět? Válka opravdu, jako, tak dostal bych radši lepší hlas. No to chápu, ale myslíte, že je důležitý vědět, jak se vyhlašuje válka, když by se to stalo? Musí se vyhlásit to, no a prezident to vyhlásí, nebo respektive přijde do parlamentu, vyhlásí válečný stav a se to schvaluje, jestli se to postupuje nebo ne. To jo, ale v tom parlamentu se vždycky nějak hlasuje, že? Jsou různé možnosti, jak se hlasuje. A vy, když byste byl poslanec, tak byste byl jeden z těch, kteří o tom hlasují. A proto já se ptám, jestli myslíte, že je to důležité, abyste věděl, nebo jestli víte, jak se to hlasuje. Až to budu mít vědět, když někdo řekne. Asi tak. Aha. Já bych se ty otázky fakt vyjednul. Nemám rád násilí. Tak ale na to navazuje další otázka, ne na to násilí teda, ale jaká myslíte, že je ústavní většina? Takže ve sněmovně, v senátu se hlasuje různými formami? Ústavní většina je v parlamentu 120 poslanců. Kolik je? 120. 120, 120. Jsou to 3/5 a v senátu jsou taky 3/5, 120. Tady zase otázka k vašemu kraji, za který kandidujete. Kolik myslíte, že je průměrná mzda na Královéhradecku? Průměrná mzda na Královéhradecku je něco kolem 19 tisíc. Je to 21 600 zhruba. 21 600. Kdy byla vaše strana založena, za kterou kandidujete? Teda Česká strana sociálně demokratická. 1871. Tak to je přesně. A Česká republika teď jedná o, má svoje, nemá letadla, ale pronajímá si je u Švédů. To bylo do dneška a teď se vyjednal nová smlouva o tom, jakým způsobem Česká republika bude používat Gripeny, ty nadzvuková letadla. Myslíte, že, je to, že jsme si je koupili, nebo že jsme si je pronajali? Je tam pronájem na 10 let, na další 10 let. Je to na 14 let, ale pronájem to je. Ještě asi poslední otázka, kolik je ve vašem regionu, to znamená v Karlovarském kraji, oprávněných voličů, to znamená lidí, jejichž hlas osilujete? Já si myslím, že zhruba nějakých
380 tisíc. To 449, takže je to necelý půl milionu potom, nebo o trochu víc. Tak já vám děkuju, to byly ty otázky, na které jsme se chtěli zeptat, protože prostě si myslíme, že by je poslanec měl znát. A je možný, že poslancem budete, takže jsme se nechtěli zeptat. Takže děkujeme za to, že to má čas. Díky. Taky, naschledanou.